Dobrý den, vítám vás u další části naší online konference Regulace sexistické reklamy v 21. století. Vítám tady Martina Šarocha, který zpracovával do naší závěrečné publikace Sexistická reklama i do publikace Právo versus sexismus text, který se nazývá Metodická informace k rozeznávání sexismu v reklamě z procesního pohledu. To i naznačuje, čemu se budeme věnovat v dnešním rozhovoru, a to procesnímu pohledu vlastně na to, jak by úřady měly posuzovat sexistickou reklamu a jak by měly správně procesně se na to nahlížet. Můžeš prosím na úvod krátce představit sebe a svou práci? Dobrý den, ahoj. Já vítám všechny diváky i divačky, posluchače i posluchačky. Úplně jenom krátce, vlastně asi nic navíc nad rámec toho medailonku. Vystudoval jsem práva na Masarykově univerzitě v Brně, kromě práv teda ještě něco na fakultě sociálních studií, ale to není tak podstatné. A po roční zkušenosti první na jednom nejmenovaném správním úřadě, kde jsem se věnoval správnímu řízení, tak jsem přešel a pracoval od roku 2014 až do konce června letošního roku v Kanceláři veřejného ochránce práv, kde jsem se věnoval správnímu právu, hlavně teda procesu a správnímu trestání, taky hlavně procesu, ale tam teda trošku i více hmotě. A v současné době od července 2020 pracuju jako asistent soudkyně na Nejvyšším správním soudu. Nesehnutí si vlastně napsal text, který se věnuje těmto procesním otázkám, a setkali jsme se i s názorem, že v této oblasti, tedy v oblasti procesu posuzování reklamy, je vše jasné a že není potřeba se tím nějak speciálně zabývat, protože pro ty úřady je to hodně zažitá věc, ve které nepanují pochybnosti. Máš nějaký názor, proč je to tak důležité? Nebo z tvého pohledu? Tak úplně přesně jakoby nevím, co tím ten autor myslel, že je to všechno jasné, ale pokud se na to budeme dívat čistě z toho procesního pohledu, to znamená z hlediska jako vedení správního řízení, případně nějakých úkonů před zahájením toho řízení, v průběhu toho řízení a teoreticky případně i po konci toho řízení, protože tam může být výsledkem třeba nějaký exekuční titul, může se něco vymáhat, například třeba odstranění reklamy, tak já bych úplně neřekl, že to je jakoby jednoduchá záležitost. Za prvý, správní řízení jako takové je vždycky docela složité, protože se tam vyvažují nějaká protichůdná práva, pokud máme třeba více účastníků v tom řízení. Tady jsou to teda spíš řízení z moci úřední, takže většinou to bude jednotlivec proti státu, respektive státu zastupujícímu nějaký veřejný zájem. Tady je to teda nějaký zájem na v nejširším slova smyslu, řekněme, nějaké čistotě obsahu reklamního sdělení. A ještě nad rámec toho, že se jedná o správní řízení, kterých je teda jako velké množství, tak se tady ještě bavíme o správním řízení, které se týká správního trestání, nebo můžeme také říct nějakého trestního stíhání, trestního obvinění v širším slova smyslu. A to opravdu nikdy není jednoduché. Takže nechci těm orgánům správním podsouvat, že to jako neumí, ale říkat, že to je úplně jednoduché, přijde mi to, že to může být trošku zavádějící. Ale jak říkám, nevím, co přesně tím ten autor myslel a kam mířil. Tak se vlastně jako podíváme na ty nástrahy, jak je pojmenováváš v tom textu nějak podrobněji. Já bych se u každé z nich vlastně těch oblastí, které se v tom textu objevují, ráda krátce zastavila. A prvním tím tématem je vlastně zahájení správního řízení z moci úřední v případech sexistické reklamy. Jaký tam může být problém? Tak jak vlastně jsem už trošku jakoby nakousl v té první odpovědi, a jak vlastně se snažím přiblížit, byť relativně stručně i v tom textu, tak jedná se o řízení zahajované z moci úřední. To znamená, je tam jistá úvaha, správní úvaha toho správního orgánu, i když on by úplně teda správní úvahu mít neměl, k tomu se ještě třeba dostaneme, nebo je to i v tom textu zachyceno. Nicméně v případě, že správní řízení se zahajuje na žádost nebo na nějaký kvalifikovaný návrh jednotlivce vůči tomu správnímu orgánu,
jako třeba když si žádáte o nějaké sociální dávky nebo nějaký živnostenský list nebo něco takového, tak tam je jakoby jasně dané, kdy se zahajuje řízení. To je tím, že se podá ta žádost nebo ten návrh a to řízení už běží. A jakmile už běží to řízení, jako formální správní řízení ve smyslu paragrafu 9 správního řádu, tak samozřejmě už ten jednotlivec má nějaká práva, má nějaké povinnosti. Nicméně tady se bavíme o tom, že ten stát, správní orgán, má jakoby z moci úřední zahajovat řízení vůči jednotlivci, který zpravidla bude nějakým pachatelem nebo možným pachatelem nějakého protiprávního jednání, s tím, že to může vyústit i teda v nějakou správní sankci, v nějaký trest. Asi tady v tom případě jsou to zpravidla jako peněžní pokuty. A tady samozřejmě ten správní orgán má jednat jakoby na základě toho, co se ze své úřední činnosti dozví. A do té úřední činnosti se samozřejmě počítají i podněty, které tomu úřadu posílají nějaké třetí osoby, včetně třeba nesehnutí. No a v takovém případě samozřejmě ten správní orgán se vždycky jako musí rozhodnout nebo musí si udělat úvahu, jestli jsou splněny ty podmínky pro zahájení správního řízení, protože většina těch zákonných předpisů, právních předpisů má někde nějak napsána prostě nějaké, napsány nějaké podmínky, za kterých by ten správní orgán měl to správní řízení zahájit. Tady teda se bavíme o správním řízení o přestupku. Těmi podmínkami jsou například popisy skutkových podstat těch přestupků, respektive obecněji a šířeji řečeno, jsou to nějaké práva a povinnosti, které jsou třeba v tomto případě v zákoně o regulaci reklamy. A pokud ten správní orgán prostě zjistí, že by mohly být dány důvody, protože došlo ke spáchání přestupku, tak by měl zahájit to řízení. No ale tady už jsme vlastně u toho, že ač judikatura soudů, třeba nejvyšší správní soud, říká, že vlastně v případě, že jsou splněny ty podmínky pro zahájení řízení, tak správní orgán nemá možnost této úvahy, byť jsou některé výjimky naprosto specifické, které třeba v tom textu uvádím, kdy ten zákon opravdu dává správnímu orgánu i v případě, že došlo k porušení zákona, třeba dává nějakou možnost zvážit na základě individuálních okolností daného případu, zda to řízení zahájí nebo nezahájí, případně v zahájeném řízení zda vysloví vinu nebo nevysloví, případně i při vyslovení viny zda udělí nějakou pokutu nebo neudělí. No tak tady prostě se často vy jako nesehnutí i z těch odpovědí, co jsem měl možnost jakoby číst, vlastně zjišťujete, že vy na to máte nějaký názor a ten správní orgán na to má názor jiný a vůbec do toho formálního správního řízení nejde, ty věci buď odkládá nebo nějakým jiným jako procesním způsobem je vlastně ani nezastavuje. V podstatě je to odložení řízení, to znamená, ani se to řízení jakoby formálně nezahájí. Samozřejmě pro toho jednotlivce, který se mohl měl dopustit toho nezákonného jednání a spáchat třeba přestupek, je to vždycky jako výhodnější, protože byť v tom správním řízení by své práva mohl hájit jako lépe, ale takhle vlastně k tomu nedojde, nikdy nebyl ani jakoby obviněn z toho přestupku. Takže nevýhodné je to primárně pro podatele podnětů, ale oni ti podatele podnětů zase nemají žádná extra procesní práva ani jakoby v tom samotném řízení, leda, že by to byly nějaký jakoby přímý poškození tím spácháním toho přestupku, ale to asi je nad rámec jakoby tahle debaty. No, takže to nebezpečí prostě je v tom, že samozřejmě ten správní orgán si vždycky jako rozhodne, jestli ho zahájí nebo nezahájí a jakoby ze své jako zkušenosti a praxe vím, že někdy ty správní orgány, i tak, jak jsem se s některými zástupci správních orgánů především ve svém předchozím zaměstnání měl možnost bavit, tak prostě tendují k tomu, že to řízení zahajují jakoby v těch případech, kde nemají pochyb nebo kde jsou jakoby téměř na 100% přesvědčení, že k tomu přestupku došlo a kde budou moct jakoby konstatovat vinu a případně udělit pokutu. A naopak v případech, ve kterých si jakoby jistý nejsou nebo nemůžou úplně dostatečně podložit jakoby nějakými důkazy tu svoji úvahu o tom důvodném podezření ze spáchání přestupku, tak vlastně jakoby odkládají, případně pokud nemají žádný podnět, tak jakoby vůbec jakoby nejednají. A to je ten problém, jakoby, že vlastně potom, jak i uvádím v tom textu, v případě, že správní orgány zahajují ta správní řízení o přestupcích pouze v případě, že mají už jakoby jasno, tak se samotné řízení stává tím pověstným formálním cirkusem, kde vlastně v průběhu toho řízení už jako o nic moc nejde, protože ten správní orgán už je jako téměř jistý.
A na druhou stranu to vlastně potom by vylučovalo jakoby vydávání těch řekněme záporných rozhodnutí nebo rozhodnutí, ve kterých jakoby není konstatována ta vina v tom správním procesu. To zpravidla bývá nějaké rozhodnutí o zastavení řízení, ať už z důvodu, že se přestupek nestal, nebo že ho nelze jako prokázat tomu pachateli. A s tím samozřejmě potom souvisí jakoby i další věci, že třeba není dostatečná rozhodovací praxe správních orgánů, že se jakoby i vůči třeba jakoby osobám, jako je nesehnutí, to odehrává v nějakých, jako ve formě nějakých neformálních dopisů, ve kterých se vám snaží vysvětlit, proč to nezahájili, ale už to prostě nemá jakoby tu formu a tu kvalitu toho rozhodnutí. Například v těch dopisech, které jsem teď dneska vlastně ještě měl možnost číst, dva nebo tři, které vám posílal magistrát města Prahy a tuším krajský úřad v Pardubicích, nebo magistrát Pardubice, tak tam vlastně pořádně se neopírají oni ani o žádná zákonná ustanovení. Jo. Prostě řeknou, my to tady předáváme čojice a vy vlastně jakoby moc ani nevíte proč. Kdyby to bylo to rozhodnutí, nebo se to odehrávalo v tom formálním procesu, tak už jakoby ty nároky na takovéhle odvodnění by asi už byly vyšší a bylo by dobré po nich požadovat, aby tam prostě ta ustanovení třeba uváděli. Tak. Super, děkuji moc. Takže vlastně, když už tedy úřad zahájí nějaké řízení, tak se vlastně setkáváme často zase s jiným jevem a to je nějaká nejednotnost té rozhodovací praxe napříč různými krajskými živnostenskými úřady. Vlastně to byl i závěr zprávy veřejné ochránkyně práv a taky to je závěr našeho výzkumu v nesehnutí, když jsme kvalitativně analyzovali různé rozhodnutí z let 2013 až 2018 těch úřadů. A já bych se tě chtěla zeptat, jaké vlastně jsou možnosti, aby tato praxe byla jednotnější a na jakých zásadách rozhodování úřadu stojí? Jo. Já ještě se omlouvám, ještě úplně doplním jednu věc, kterou jsem trošku opomněl říct k tomu předchozímu, a to je to otázka schánění důkazů. To souvisí s tím, jakoby, že ten správní orgán zahájí to řízení, tak už má jako nějakou potřebu mít všechno jakoby zhromážděno a mít jasno. Přitom tyhle ty věci, to znamená shromažďování důkazů, ať už ve prospěch nebo v neprospěch toho pachatele, což je povinnost správního orgánu tak i tak, zatímco pachatel zpravidla bude předkládat důkazy jenom ve svůj prospěch, i když nevědomky se může stát i opak, tak to by všechno mělo být jakoby v té části toho správního řízení a nikoli předtím neformálně jenom nějaké úvahy zachycené potom v nějakém dopisu nebo kvazi přípisu o odložení případu, o odložení té věci. Tak a teď zpátky k té nejednotnosti. Ta nejednotnost má samozřejmě, jakoby řekněme, minimálně dva aspekty. Za prvé to bude nejednotnost rozhodování jednoho konkrétního správního úřadu. Tady v tom případě sexistické reklamy, podle zákona o regulaci reklamy to zpravidla jsou, nebo vlastně jsou to vždycky jakoby krajské živnostenské úřady, zjednodušeně řečeno. Tak ta zásada nějakého legitimního očekávání a srovnatelného rozhodování ve srovnatelných případech i podle komentářové literatury ke správnímu řádu se váže opravdu k tomu jednomu danému správnímu orgánu. Neznamená to, že by tou praxí, já nevím, krajského živnostenského úřadu prostě Jihomoravského kraje byl vázán i magistrát hlavního města Prahy, který tady vlastně plní tu funkci toho prvostupňového orgánu, pokud se nemýlím. Tak. Tak tady v tom případě prostě jakoby tím úplně vázán není. Samozřejmě se bavíme o právu, jakoby v České republice nemáme ten anglosaský systém, máme nějaký kontinentální systém, to znamená, že tady není jakoby ta precedenční závaznost ani u judikatury, natož u rozhodování správních orgánů. Nicméně pokud jedna strana nebo klidně i podatel podnětu argumentuje nějakými obdobnými rozhodnutími, která jsou opravdu srovnatelná jak v té skutkové části, tak samozřejmě v té právní části, že se bavíme o aplikaci jakoby těch stejných ustanovení, případně zcela obdobných ustanovení v různých částech zákona, klidně i v různých zákonech, ale upravujících jakoby obdobnou nebo stejnou materii, tak pak by se ten správní úřad měl vypořádat s tím, proč to udělal jinak, než v tom na první pohled třeba srovnatelném případě. A to se dělá jako různými postupy, například takzvané odlišení, to znamená, že oni řeknou, že ono sice na první pohled to jakoby je srovnatelný případ, ale prostě reálně ten správní orgán dojde k tomu, že jako srovnatelný není, protože jsou tam nějaké individuální konkrétní okolnosti, které ho třeba jakoby zásadním způsobem odlišují, nebo odlišují ho
nikoli zásadním způsobem, ale do té míry, že prostě na to už nejde použít ten právní výklad použitý v tom případě jakoby prvním. V případě, kdy se jedná o ten stejný úřad, tak by se jakoby měli držet té své rozhodovací praxe. Samozřejmě ona nebude nikdy jakoby neměná, nějakým způsobem petrifikovaná napříč jakoby desetiletími. Ona se vždycky bude nějak vyvíjet, musí reagovat samozřejmě na nějaké dynamické změny společnosti, ale neměla by to být úplně změna samoúčelná. Samozřejmě ta správní praxe, jak u jednotlivých správních orgánů, tak napříč se vždycky jakoby mění v důsledku jakoby judikatury správních soudů, případně ústavního soudu, protože tam ty správní orgány mají, byť zase ne úplně jako klasickou precedenční povinnost následovat, ale je to prostě nějaká závaznost jako obecnější v tom smyslu, že by se měli seznámit s tou judikaturou a pokud prostě ty závěry judikatury dopadají i na ten případ, například k výkladu nějakých jakoby konkrétních právních ustanovení nebo těch nejasných právních pojmů, neurčitých právních pojmů, tak by je měli jakoby reflektovat ty správní orgány. Tak, přemýšlím, jestli jsem se ještě něco chtěla doptat k téhle otázce. No, ještě vlastně jakoby ten první aspekt, který se dá rozdělit na dva, ta jednotnost v rámci jednoho správního orgánu, případně napříč správními orgány, tak ještě samozřejmě k tomu je otázka sjednocovací role jakoby ministerstva průmyslu a obchodu jako odvolacího správního orgánu. Tam jako si myslím, že v podstatě, pokud dobře počítám, tak těch krajských úřadů by mohlo být jakoby 13 plus Praha, pokud teda každý ten kraj to takhle má, což asi má, takže zase jakoby to ministerstvo nemá tolik podřízených, tady přímo myslím v tom konkrétním případě sexistické reklamy podle zákona o regulaci reklamy, kde to dělají ty živnostenské úřady, tak nemá tolik podřízených orgánů, které by musel sjednocovat, jo, když si třeba vezmete prostě jinou nějakou oblast, kde těch podřízených orgánů je prostě třeba mnohem více, tak si myslím, že by ta role toho ministerstva nemusela být úplně tak složitá. Nemyslím z hlediska materie, myslím čistě opravdu z hlediska množství těch správních úřadů, z hlediska toho, že prostě je třeba, může být jednodušší metodicky vést, může být jednodušší prostě pořádat nějaké metodické porady. Není to prostě otázka stovek lidí, ale třeba jenom jakoby několika desítek se potkat jednou ročně, nevím, jak to ministerstvo má v plánu. Nicméně to ministerstvo má docela jakoby silné nástroje k tomu sjednocovat. Když si to vezmeme na příkladě té reklamy, tuším, to byl Mikron, nebo jak se to jmenovalo, tam kde vlastně ten Jihomoravský kraj jakoby pokutoval a potom předal tu věc na magistrát vůči tomu zpracovateli nebo šiřiteli, protože byl jako měl sídlo v tom v Praze a tam vlastně došlo k odložení případů, tak tam si myslím, že to ministerstvo prostě buď může zareagovat tak, že se teda stotožní s tím Jihomoravským krajem a potom jakoby nějakým způsobem zruší, případně by mohlo teoreticky samo rozhodnout v té věci, kde to vedl magistrát. Případně pokud teda posvětili postup magistrátu o tom, že se nejednalo o sexistickou reklamu a že teda bylo správně odloženo, tak prostě ještě v nějaké lhůtě pořád mohli si třeba jakoby z moci úřední zahájit přezkumné řízení a zrušit teda to rozhodnutí Jihomoravského kraje. No, protože pak samozřejmě na tu veřejnost nebo odbornou veřejnost, klidně, do které bych počítal i to nesehnutí, tak pak vůbec dobře nepůsobí, když je úplně naprosto stejná jakoby reklama je jedním živnostenským úřadem pokutována a druhým je prostě jakoby hodnocena tak, že není v rozporu se zákonem nebo v rozporu s dobrými mravy nebo v rozporu s diskriminací. Není to prostě dobré sdělení té veřejnosti tak. A můžeš jenom v bodech zhrnout, jaký vlastně třeba metodický nástroj má právě to ministerstvo průmyslu a obchodu k dispozici? Tak určitě to, o čem byla jakoby ta publikace, právo versus sexismus, jo? Takže to je nějaké metodické vedení prostě nějakým interním jako normativním aktem, metodická informace, číslo 24 nebo kolik, to je 12/2015, tak určitě prostě tímto způsobem jakoby sjednocuje, protože vlastně samozřejmě pořád se musí držet v rámci toho zákona, nemůže jakoby
jít nad rámec zákona nebo úplně mimo ten zákon, ale v podstatě je to nějaká výkladová pomůcka, nějaký průvodce, hlavně teda těm jako hmotně právním ustanovením, ale jsou tam i některé náznaky toho procesu, tak prostě to je jeden z nástrojů. Samozřejmě dalším nástrojem toho metodického vedení v obecnější rovině můžou být nějaké metodické schůzky, nějaké metodické porady, nějaké prostě příprava nějakých jako metodických školení od těch zaměstnanců, kteří dělají tu odvolací agendu, vůči těm zaměstnancům, kteří dělají tu prvostupňovou agendu. Je to v rámci státní nebo veřejné správy naprosto běžné, prostě dokonce je naprosto běžné, že se tam jakoby baví na těch uzavřených jednáních jakoby o těch živých případech. Úplně na tom nevidím jakoby nic špatného, nehorázného, nezákonného. Prostě takhle ta veřejná jako správa funguje a naopak to může pomoct efektivitě té veřejné správy, když se tam třeba ten prvostupňový úředník jakoby dozví, jaký je na to prostě náhled odvolacího orgánu, tak proč by měl jako rozhodovat proti tomu, pokud si to není samozřejmě schopen dostatečně právně jakoby zdůvodnit. Ale tady už bychom zabíhali do detailů. A samozřejmě toto jakoby je nějaká metodická možnost toho sjednocování, no ale pak jakoby ta hlavní možnost sjednocování a to je právě to, že je odvolacím jako orgánem. Jo? To znamená, že prostě v těch věcech, ve kterých je podáno odvolání, nemám žádné statistiky, jestli jakoby procentuálně já nevím, v jakém případě nebo v jakém procentu se jakoby ti pachatelé, kteří jsou uznáni vinnými v prvním stupni tím krajským živnostenským úřadem, jakoby v jakém procentu potom podávají odvolání, to budete asi možná spíše vědět lépe vy v nesehnutí, ale... Neznám přesné číslo, když se nad tím zamýšlím, tak to může být třeba kolem 20%. Dá se říct, že to je jakoby docela malý číslo vzhledem k tomu, že když si vezmeme jako z kolika těch věcí, na které třeba jakoby se upozorní pomocí nějakých podnětů, se vede to řízení a pak ještě z těch jakoby řízení, které se vedou, tak jenom zase nějaká část vlastně skončí tím rozhodnutím o vině a o uložení trestu a ještě z toho se 20% jde do odvolačky, tak to může být relativně malé číslo, ale i kdyby to byly třeba jakoby desítky věcí ročně, tak prostě ta síla toho ministerstva tam je, že pokud prostě dostatečně argumentačně vyjeví svůj názor, tak podle mě je jakoby pro ty... A samozřejmě pokud ten názor jakoby není jako v přímém rozporu s judikaturou, tak samozřejmě je to pro ty prvostupňové orgány jakoby asi jakoby nejlepší nebo nejsrozumitelnější zdroj toho, jak by se mělo rozhodovat. Jo? Samozřejmě otázka ještě přístupnosti, protože v dnešní době už judikaturu správních soudů, ať krajských, městského soudu v Praze, tak nejvyššího správního soudu už máte běžně dostupnou na internetu. Nevím, jak je to prostě s těma rozhodnutíma ministerstva průmyslu a obchodu, jestli třeba všechny ty svoje odvolací rozhodnutí nějakým způsobem zpřístupňuje těm krajským úřadům. Prostě bylo by to třeba velmi vhodné, kdyby jim to prostě automaticky rozesílali klidně v nějaké jako anonymizované podobě. Ostatně ono ani moc nejde jakoby o ty konkrétní účastníky, jde prostě o nějaké to jako shrnutí skutkového stavu a potom jako subsumpce toho skutkového stavu pod nějakou právní normu a to podle mě bude pro ty prvostupňové orgány asi to nejdůležitější a myslím si, že pokud to nejsou stovky nebo tisíce rozhodnutí ročně, které by chrlil ten odvolací orgán, to ministerstvo průmyslu a obchodu, tak by bylo ale bylo by prostě nejefektivnější, kdyby jim to prostě v nějakých třeba, já nevím, měsíčních dávkách posílali. Jo, podívejte se, tady jsme rozhodli teď toto a toto, přečtěte si to, případně nějaké shrnutí třeba jenom jako... Jasně, tak samozřejmě v tomhle tu praxi neznám, třeba se tak děje, budeme doufat. A přišla bych k dalšímu tématu a to je vlastně ta těžká část práce úřadů a to je výklad neurčitých pojmů a správných uvážených případech sexistické reklamy. Jak by vlastně měly úřady při tom postupovat? Určitě bych v téhle části nebyl konkrétní. Sám jsem byl posluchačem nebo návštěvníkem několika různých seminářů a kulatých stolů a konferencí, kde jsem se jako snažil vždycky zjistit, jak to jako má být v té obecné rovině a jak se to má vykládat. A na to ta odpověď prostě není. Jo.
tak, jak popisuju už v té publikaci nebo v tom svém příspěvku, tak v podstatě jde o to, že existuje nějaký algoritmus, kterým postupuje, ale jako těžko říct, jestli v těch konkrétním případě to má být tak nebo onak, protože samozřejmě to by měl vědět jenom nebo primárně ten správní orgán, který si do toho svého správního spisu zhromáždí jakoby všechny ty potřebné věci, tak aby mohl rozhodnout v souladu se zásadou materiální pravdy, ale obecně by měli postupovat tak, že u těch neurčitých právních pojmů si prvně jakoby vyloží nějaké limity nebo hranice toho neurčitého právního pojmu, co všechno to jako může a nemůže znamenat. Potom si musí udělat tu úvahu nebo jakoby v podstatě ten myšlenkový proces spočívající v tom, že si musí podívat na ta skutková zjištění nebo na skutkové okolnosti daného případu a potom právě nějakou jakoby právní nebo paraprávní úvahou se snaží zjistit, jestli ty skutkové okolnosti se vejdou pod ten neurčitý právní pojem tak, jak si ho předtím vyložil v té obecnější rovině. Tím jakoby už aplikuje ten neurčitý právní pojem na tu konkrétní skutkovou podstatu. No a potom prostě postupuje podle toho, co mu ten zákon říká. Pak samozřejmě někdy ten zákon, právní předpis může ještě i v případě toho, že se na danou situaci ten neurčitý právní pojem vztahuje, tak ještě může dávat prostor k nějaké správní úvaze, k nějaké diskreci. To znamená, že jakoby na ten jeden konkrétní skutkový stav prostě nedopadá automaticky, jakoby jenom jako jedno vyústění, ten správní orgán se může prostě rozhodnout, jestli tak nebo tak. Z pravidla tam bude prostě někde v těch zákonech správní orgán může nebo lze udělit, lze přistoupit. Tady jenom si dovolím trošku zvednout prst nad tím, že někdy v těch veřejnoprávních předpisech upravujících postupy, řekněme práva a povinnosti, ale spíš postupy správních orgánů, se sice píše, že správní orgán může, ale najdete opakovaně v judikatoře soudů, že to může vlastně znamená musí, protože je to tam jakoby napsáno v tom smyslu, že pokud se něco stane, tak ten správní orgán to může udělat, ale on to vlastně udělat musí a pak už tu diskreci nemá. Ale to zase jsem zaběhl trošku jinam. Primárně u těch neurčitých právních pojmů jde prostě o to si jako v prvním kroku uvědomit, co vlastně všechno může a nemůže ten neurčitý právní pojem obsahovat nebo neobsahovat, spíš jako zasáhnout, potom si říct, jestli to ten konkrétní případ, to zjištění v tom konkrétním případě lze pod takto předem vyložený neurčitý právní pojem prostě podřadit. Stávám se pomalu na konec toho procesu vlastně, to je posuzování reklamy. V případě, že je reklama v rozporu se zákonem, tak může také správní orgán nařídit reklamu odstranit nebo ukončit. Jak by to měl učinit a vlastně na co si dát pozor? Tak tuším, přímo ten zákon vlastně říká, že se to děje správním rozhodnutím. No, to je docela důležité, protože teď jsem v poslední době narazil zběžně na rozsudek Nejvyššího správního soudu a ten se věnoval, tuším, odstraňování jakoby těch silničních reklam, billboardů od silnic, tam, kde jakoby nemají ty billboardy co dělat. A tam v podstatě Nejvyšší správní soud, ale samozřejmě na podkladě jiné právní úpravy, než je ta úprava v zákoně o regulaci reklamy, tuším, že tam to byl zákon o pozemních komunikacích, ale nechci se mýlit, a tam došlo k tomu, že výzva k odstranění takové reklamy je jakoby faktickým úkonem a lze se proti takové výzvě bránit žalobou na ochranu před nezákonným zásahem ve smyslu paragrafu 82 následujících soudního řádu správního. Nicméně tady jsme vlastně, řekněme, v trošku jednodušší situaci, protože zákon o regulaci reklamy přímo počítá s tím, že správní orgán vlastně vyzývá nebo nařizuje odstranění nebo ukončení té reklamy správním rozhodnutím. Takže tady je to jakoby jednodušší, víme, jak se proti tomu když tak bránit, určitě tam by mělo být odvolání, teď nevím, jestli není třeba ze zákona vyloučeno, ale spíše bych čekal, že tam bude klasická odvolačka k ministerstvu a potom se člověk může bránit, byť už proti pravomocnému rozhodnutí, může se bránit správní žalobou k soudu. Tam vzhledem k tomu, že to odstranění, případně ukončení reklamy by mohlo být jakoby nějakým nevratným procesem, tak by se třeba dalo uvažovat o nějakém odkladném účinku nebo předběžném opatření ze strany toho soudu, aby jakoby ta reklama nemusela být například
nějak nákladně odstraňována několik billboardů nebo desítek billboardů po celé České republice, být odstraňována předtím, než ten případ posoudí nezávislý správní soud. No, ale to zase, to už jsou jakoby detaily. Potom ještě vlastně v té publikaci, nebo když jsem připravoval příspěvek do té publikace, jsem narazil na docela zajímavou věc, a to je, že lze odstranit nebo nechat nařídit odstranit reklamu, která je v rozporu se zákonem. Někdy se stává, že právní úprava, i ta jakoby veřejnoprávní úprava, která například obsahuje nějaké povinnosti jednotlivců, tak vlastně něco nařizuje nebo něco zakazuje, ale jakoby neexistuje konkrétní skutková podstata, která by porušení tohoto zákazu nebo příkazu sankcionovala. Jo? Určitě z hlediska teorie práva, to je prostě nějaká jako nedokonalá právní norma, protože prostě každý příkaz nebo zákaz by v podstatě měl mít nějakou sankci, pokud pomineme například jakoby nějakou ústavní úpravu týkající se třeba prostě práv a povinností jakoby vrcholných orgánů, jako je prezident, vláda a tak dále, tak tady jakoby ta sankce by mohla chybět. Já jsem úplně jakoby nehledal podrobně, jestli zákon o regulaci něco takového má, ale teoreticky by se mohlo stát, že prostě dojde k porušení zákona, to porušení není sankcionáno nebo není vedeno jako i samostatná skutková podstata přestupku, přesto by za to podle mého názoru šlo jakoby nařídit odstranění té reklamy. Pokud bychom došli k tomu, že zákon o regulaci reklamy jakoby není touto nedokonalou právní normou a jakoby každý příkaz nebo zákaz, respektive porušení každého příkazu nebo zákazu je v nějaké samostatné skutkové podstatě přestupku, tak potom se samozřejmě nabízí otázka, jestli a kdy a za jakých okolností by mělo přistoupit na řízení odstranění nebo ukončení reklamy k tomu zhledání viny a uložení trestu, případně jestli se jedná o nějakou jako alternativu nebo nějakou posloupnost, že nejdřív jedno a když to nefunguje, tak druhé. Ze zákona o regulaci reklamy neplyne úplně jako explicitně, výslovně, že by zákonodárce tam nastavil vztah tady toho nápravného opatření v podobě odstranění nebo ukončení reklamy. V podstatě se jedná o opatření jakoby netrestní, nemá tu represivní a preventivní funkci, jde prostě jenom o napravení toho stavu tak, aby ten skutkový stav byl v souladu s právními požadavky, s právní úpravou. Takže pak asi je na tom správním orgánu zase má nějakou úvahu, jestli v případě, že teda dojde k tomu, že nějaká společnost nebo nějaká osoba, ať už právnická nebo fyzická, se dopustila porušení zákona o regulaci reklamy nějakou konkrétní reklamou, tak asi by měl zvážit, jestli přistoupit k tomu odstranění nebo neodstranění. No, určitě často se bude jednat o případy, kdy už ta reklama nějakým způsobem třeba jakoby v éteru nebo v okolním světě není, už nefiguruje, prostě ta kampaň byla ukončená, ty billboardy byly staženy, nahrazeny, takže tam samozřejmě k tomu asi není důvod, ale u těch, řekněme, živých reklam, těch, které jakoby pořád, řekněme, která lze nalézt prostě na ulici, tak tam je to samozřejmě na tom orgánu, aby k tomu přistoupil. Já osobně to vidím tak, že pokud prostě nějaká reklama je v rozporu se zákonem a nemá jakoby v tom prostředí někde na ulici být, tak by měl ten správní orgán přistoupit k tomu, aby tam ta reklama nebyla. To znamená k odstranění, případně k ukončení té reklamy. Ty jsi vlastně říkal, že to v tom zákoně nemá tu represivní funkci, to odstranění, ukončení reklamy. Zároveň závěrem veřejné ochránkyně práv v rámci jejich ošetření bylo doporučení vlastně nařizovat ukončení nebo odstranění reklamy jako tu věc, která bude jako tu firmu vlastně trestat, aby jako bude mít tu represivní funkci. My jsme se setkali s tím, že když potom jsme o tom mluvili s těmi správními orgány, tak oni říkali, ale my to nemůžeme ukládat jako trest, my musíme prostě uložit tu pokutu ze zákona. Myslíš, že to v realitě nemá tu represivní funkci, nebo nesotožňuješ se tady s tímhle závěrem ochránkyně? Úplně přesně, teď nevím, jak to bylo vyjádřeno v závěru ochránkyně, ale v těch zákonech prostě existují
existují nějaká nápravná opatření, a to není samozřejmě jenom zákon o regulaci reklamy. Jo? Těch zákonů je mnohem víc. Jsou to prostě nějaká zvláštní opatření, zajišťovací opatření, ochranná opatření se to jmenuje. A jakoby povětšinou ta opatření jsou prostě toho netrestního charakteru. To znamená, tam nejde o to toho jednotlivce něčím potrestat. K tomu slouží právě jakoby otázka těch správních pokut. Ale jde o to, aby ten jednotlivec prostě nedělal něco, co dělat nemá, protože samotnou pokutou ho k tomu prostě jakoby domoci nemusíte. Jo, on tu pokutu zaplatí, prostě u větších firem oni tu pokutu třeba zaplatí, mají spočítáno třeba na případu té reklamní kampaně, jim to vlastně jakoby vydělá dvakrát víc, než můžou dostat tu pokutu. No a pak jako otázka ukládání, i kdyby opakovaných a neustále zvyšovaných pokut prostě za to jednání, prostě nemá ten efekt, není efektivní a nechrání jakoby tu společnost před porušováním zákona. V tom případě ve spoustě zákonů vlastně je dána možnost tomu správnímu orgánu uložit nějakým způsobem prostě nápravné, ochranné, zajišťovací opatření, prostě objevují se různé termíny a jakoby řekněme, že zásadně se má za to, že oni nemají ten trestní charakter, pokud jakoby nedojde například ze strany soudu k tomu, že ten trestní charakter mají, pak samozřejmě by se uložení pokuty a zároveň toho jiného trestu dostávalo do konfliktu se zásadou nebis in idem. To znamená, že nesmí být člověk jakoby potrestán nebo řekněme potrestán dvakrát za stejnou věc, za totožnou věc. A v tomhle případě říkám, ten zákon to jakoby nějak výslovně neupravuje vztah. A podle mě ale z toho zákona ani neplyne to, že by ten správní orgán nemohl uložit jak pokutu, tak to odstranění. Protože ono by to v tom opačném případě nedávalo smysl. Jo? To znamená, podle mě by ten zákon v takovém případě i ten veřejnoprávní předpis byl jako formulován tak, že prostě řekne buď a nebo. Případně pokud se uloží pokuta, tak se nepřistupuje k tomu. A nebo naopak, pokud se odstraňuje, tak se nepřistupuje k tomu. Ale tak, jak já čtu ten zákon, tak podle mě je to prostě nějaké jakoby doprovodné opatření, které jakoby alespoň pro mě na první pohled, jakoby nezabýval jsem se tím nějak víc, neanalyzoval jsem to třeba z hlediska rozhodovací praxe Evropského soudu pro lidská práva, který se jakoby výkladu té zásady zákazu dvojího potrestání jakoby ve spoustě rozhodnutích opakovaně a podrobně věnuje. Nesnažil jsem se třeba najít nějaký podobný případ, ve kterém by třeba bylo jako nápravné opatření nějakého odstranění spolu s pokutou, ale tak, jak to čtu já na první pohled, tak já bych řekl, že prostě to nemá ten trestní charakter, protože prostě to jenom jakoby účelem jenom je, aby to prostě ta reklama jakoby zmizela. Jo? To podle mě, pokud ta reklama tam nikdy neměla být a já chci potom jednotlivci, aby prostě odstranil tu reklamu tak, aby jakoby ta neexistence reklamy byla v rozporu, byla v souladu s těma právníma požadavkama, tak já to nevidím jako sankční charakter. Jo, samozřejmě by někdo mohl namítat, že s tím ten jako zadavatel nebo ta společnost, že s tím má nějaké náklady a tak dále, ale pořád si ještě myslím, že to jako to samo o sobě bez dalšího nemusí znamenat, že je to prostě, že to má trestní povahu a že by to teda zakládalo jakoby nemožnost uložení té pokuty vedle toho nebo spolu s tím. Super. Děkuji moc. Nad rámec vlastně toho textu, který si pro nás psal, tak bych ještě s tebou chtěla probrat nějaké zajímavé konkrétní situace, se kterými jsme se v rámci rozhodování úřadu setkali. A například jeden z krajských úřadů odložil jeden z podnětů, protože neměl všechny potřebné informace a údaje, které musí být podkladem pro další řízení. S tím se jednalo o to, že firma odmítla sdělit informace o zadavateli a zpracovateli reklamy. A to s odkazem na právo odepřít výpověď. Tak my jsme se s tímto postupem setkali poprvé. Máš na to nějaký názor? Jako je to velmi zajímavý. Je to velmi zajímavý celá tady ta aplikace zásady zákazu sebeobvinování. I v souvislosti s tím, kdy jste mi vlastně sdělili, že je nějaká společnost se takto bránila, tak jsem si k tomu ještě snažil něco jakoby najít a načíst. Já jsem se tím zabýval
právě jakoby na svém prvním působišti, kde jsem taky narazil na tu zásadu zákazu sebeobviňování, protože v podstatě to tam spočívalo v tom, že ten kontrolní nebo dohledový správní orgán jakoby nebo ta zákonná úprava automaticky počítala s tím, že nějaké subjekty mají automaticky povinnost prostě zaslat jakoby, řekněme, veškerý spisový materiál k nějaké věci. A z toho vlastně mohla jako implikovat porušení té zásady, protože v podstatě oni ty subjekty na sebe museli v uvozovkách laicky řešeno naprášit úplně všechno. Vím, že ten jednotlivec v tom případě, který si popisovala, tak v podstatě zmínil jedno konkrétní rozhodnutí ústavního soudu. Teď nevím, jestli tady najdu to číslo, které se tam zmiňovalo. Jmenovalo se 1849-08. Ano, ano, je to 1 US 1849-08. Já jsem se to rozhodnutí našel, ještě jsem do něj koukal, ještě jsem našel i nějaký článek k zásadě zákazu sebeobviňování v biletinu advokacie od autorů Pavla Matese a Františka Půryho. A oni mimo jiné se tam zabývají i jakoby výkladem tohodlen z toho nálezu. A zajímavé je, že ten nález byl teda samozřejmě na podkladě velkého trestního práva, to znamená prostě podle trestního zákoníku a trestního řádu, respektive tehdy možná, nebo tehdy určitě podle trestního zákona ještě předchozího z roku 61. A ta situace byla taková, že oni jakoby obepsali, nebo respektive vyzvali k podání vysvětlení osobu, kterou ten policejní orgán v tu danou chvíli jakoby bez dalších pochybností označil za jediného pachatele toho případného přestupku. Tuším, že se teda, no, nebo trestného činu, tak, abych byl přesný, trestného činu. A v takovém případě ten nejvyšší, ale vlastně on to byl přestupek, ne, tak já se pletu, byl to přestupek, nebylo to velké trestní právo, byl to přestupek, ale řešila to policie, ona má taky pravomoc k řešení přestupku. V takovém případě ten ústavní soud došlo prostě k tomu, že to takhle nelze a že ho nemůžou nutit k podání vysvětlení ukládáním takzvaných pořádkových pokut. To znamená, pořádková pokuta se ukládá tehdy, když někdo neposkytuje součinnost, když někdo nějakým jakoby nesmyslným způsobem prostě obstruuje v tom správním řízení. Zajímavé je prostě to, že oni to opravdu postavili na tom, že ta policie ho měla za jediného pachatele. Jinými slovy to znamená, že prostě v podstatě už bylo jasné, že ta policie chce tu dokumentaci nebo chce ten výslech nebo to podání vysvětlení přímo od toho, koho považuje za pachatele. A to znamená v takovém tom jako klasickém filmovém poučení, všechno, co on by řekl, by mohlo být použito proti němu. A bylo jasné, že prostě by podával vysvětlení jako pro policii jediný možný pachatel. V takovém případě ten ústavní soud řekl, že to takto nejde. Ale tady bych asi opravdu podtrhl to, že prostě ty skutkové okolnosti byly takové. Jo? Já nevím, jestli třeba, jestli víš z hlavy, nebo lze ještě někde jakoby dohledat, jaký byl ten konkrétní případ v tom, jako v té vaší věci. Kdo to jako by měl být, kdo měl prostě předložit ty dokumenty tomu živnostenskému úřadu. Jako byl to ten zadavatel reklamy a nebo zpracovatel reklamy? Zadavatel reklamy to byl. Zadavatel. Jo. To znamená, že jako on by ale a priori dával dokumentaci, která by byla proti němu, anebo by jenom na někoho jiného upozornil, že ten tu reklamu vytvořil? Která by byla i proti němu, ale v případě, že by zpracovatel byl odlišný té reklamy, tak by to bylo i vůči jinému subjektu. Ale každopádně minimálně vůči němu, ano. Tato varianta není úplně obvyklá. Je varianta, že ten zadavatel a zpracovatel jsou vlastně jedním subjektem. Takže tady by se v tomhle případě dalo jakoby říct, že by bylo možné aplikovat tyhle závěry. Nicméně, tady se samozřejmě pohybujeme. Nejvyšší správní soud prostě úplně jako v následujících rozhodovací praxi s tímhle s tím nálezem jako nějak nepracuje.
respektive s ním pracuje ve smyslu, který by někdo mohl považovat za protichůdný a někdo možná jenom za, řekněme, nějaké jakoby upřesnění. On prostě přistupuje k tomu tak, že pokud někdo má, a tady třeba je to zákonná povinnost, koukal jsem, že v paragrafu 7a jsou vlastně nějaké povinnosti, jak uchovávat, tak poskytnout součinnost, nebo prostě předložit nějaké věci tomu správnímu orgánu, které má ze zákona povinnost vést, tak ten nejvyšší správní soud k tomu přistupuje tak, že samotné předložení dokladů, které musí ten subjekt na základě zákonné povinnosti mít u sebe, shromažďovat, tak samotné to předložení není v rozporu s tou zásadou. Dokonce ani tehdy, když vlastně to předložení těch listin je takzvaným jako aktivním jednáním toho subjektu. Protože, a to možná se měl ještě vytknout před závorku, celý výklad zákazu, zásady zákazu sebeobvinování rozlišuje takzvané aktivní jednání a takzvané pasivní strpění toho subjektu. Jo. Nikdo vás nemůže nutit k tomu, abyste aktivně proti sobě vypovídali, abyste aktivně předkládali nějaké důkazy proti sobě, abyste aktivně někde něco prostě činili. Ale není porušením této zásady, pokud se něčemu musíte pasivně podrobit, případně to strpět. Jo, je to například nějaký jakoby neinvazivní odběr vzorku DNA, třeba jako jsou vlasy, jako by byly třeba bukální stěry, jako by slin. Tam už je třeba otázka, jestli se to bude jako invazivní, neinvazivní, ale pak jsou nějaké invazivnější, třeba odběr krve. Ale zase třeba musíte podstoupit pasivně si nechat odebrat otisky prstů, musíte třeba podle rozhodovací praxe být účastníkem rekognice, to znamená rozpoznávání, ale už nemusíte třeba aktivně během té rekognice mluvit, aby mohli třeba zachytit váš hlas a porovnat ho pomocí nějakých elektronických prostředků s nějakým třeba hlasem z telefonních odposlechů nebo z telefonních hovorů. Takže tak, rozdělení pasivní a aktivní. No a pokud se jsme pořád v tom aktivním, tak samozřejmě předložení nějakých dokumentů nebo výzva k předložení, respektive vyhovění takové výzvě, asi bez pochyby lze pokládat za teda aktivní součinnost nebo činnost. Ale v takovém případě i ten nejvyšší správní soud prostě říká, že toto samo o sobě není a nemůže být porušením zákazu zásady sebeobvinování, zvláště tam, kde jsou teda je zákonná povinnost uchovávat nějaké takové materiály, případně potom je zákonná povinnost součinnosti se správním orgánem, protože pokud by to tak bylo, tak v podstatě jakoby veškerá ta kontrolní a dohledová činnost by byla naprosto paralyzována a to prostě jakoby se takový výklad odmítl a řekl prostě, jo, musí to předložit. To ještě neznamená, že samozřejmě potom nemůže rozporovat obsah těch listin, které předloží, případně může rozporovat úvahu, kterou si o takových listinách ten správní orgán udělá, to znamená v tom případném správním řízení má dostatečný prostor k tomu se hájit a takhle to stačí. No. Takže určitě originální ochrana v tom daném případě nebo ochrana argumentace, nicméně není to tak jednoduché. Bylo by to prostě na mnohem jakoby podrobnější debatu a ani já bych se na ní úplně necítil, protože bych se k tomu musel zase jakoby mnohem podrobněji něco přečíst. Ale tady u té jakoby kontrolní nebo dohledové dozorové činnosti bych se přiklánil k tomu, že prostě pokud ten subjekt má povinnost tyhle materiály vlastně schraňovat, tuším, že tam je po dobu 5 let, případně pokud by to mělo překročit dobu 5 let, tak do skončení, pravomocného skončení toho přestupkového řízení a zároveň s tím spojenou povinnost součinnosti předložit na výzvu správního orgánu, zde tedy těch živností, krajských živnostenských úřadů, předložit ty materiály, tak bych to nepovažoval za porušení zásady zákazu sebeobvinování. Děkuju. Neberu to jako tečku za tímhle tématem, ale vlastně nějaké otevření té diskuze. A podívala bych se vlastně, navazující na ten příklad, který jsem chtěla rozebrat, je právě se týká toho, jak dlouho má uchovávat ty materiály firma a to, že v dalším případě
úřad odložil podání, protože nezjistil opět zadavatele zpracovatele reklamy. Ale tentokrát to bylo, že firma argumentovala, respektive její majitel, že ji koupil teprve před 2 lety. Reklama už v této době nevysela a že nedisponuje tedy informacemi o té dané reklamě. To znamená, nedokázali vlastně dohledat toho zadavatele a zpracovatele. Takový postup v pořádku? No, v pořádku, tak v pořádku asi není, jo? Protože v podstatě by se vždycky šlo jakoby zbavit odpovědnosti za nějakou jakoby nezákonnou reklamu tím, že se někde jakoby změní a třeba i formálně majitel té společnosti. Jako podle mě je nutné na to koukat jako pohledem toho, že prostě jedná se o právnickou osobu, která má nějaké unikátní identifikační číslo, prostě ta právnická osoba, i kdyby změnila jméno, tuším, že v tomto případě dokonce ani neměnila jakoby svoji obchodní firmu, to znamená ten název společnosti, tak ale i kdyby změnila úplně jakoby obor podnikání, jo, tak prostě pokud je to stále ta jedna právnická osoba, tak prostě je právně odpovědná, respektive má ty právní povinnosti, které měla předtím. A to znamená, že musí prostě podle paragrafu 7a teraz po dobu 5 let uchovávat ty dokumenty a potom poskytnout tu součinnost. Samozřejmě se může stát, jakoby, že reálně ta dokumentace tam nebude, že nebude dohledatelná, ani to třeba nebude chyba jakoby toho nového majitele. No ale to je celkem jedno, protože jakoby ten postup a ty povinnosti a i práva, respektive spíše povinnosti, jdou za tou právnickou osobou a porušení povinností je přičitatelné té právnické osobě. Takže i v tomhle případě mě třeba překvapilo, že se nějak výslovně nezmínil úřad v té své odpovědi, že teda jakoby nemůže vést to správní řízení o uložení pokuty nebo o přestupku za nějakou třeba reklamu v rozporu s dobrými mravy nebo neuctivou reklamu nebo nějakou diskriminační reklamu, ale samozřejmě v případě, že jakoby nesplnil nebo neplnila právnická osoba povinnost uchování a poskytnutí součinnosti, tak prostě i na to tam jsou jakoby v paragrafu, tuším, 8 přestupky. To znamená přestupek spočívající v tom, že nesplnil povinnost uchovávat, nesplnil povinnost součinnosti. Myslím si, že tady se to úplně nabízelo, že samozřejmě může se stát, že někdy nelze dohledat ty dokumenty, ale potom je tam prostě jakoby jiná správní sankce za to. No. Na druhou stranu, opravdu asi nový majitel té firmy v tom bude nevinně. Jaké jsou jeho možnosti, když tak se bránit vůči tomu, kdyby dostal pokutu za přestupek, který spáchal předchozí majitel? Upřímně řečeno, úplně se nechci do těch debat pouštět, protože jakoby tady to už bude otázka nějakého obchodního práva, v té jakoby vůbec nejsem kovaný. Otázka, jestli by se nějak... jestli jakoby ho o tom informoval prostě ten předchozí majitel o tom, že něco chybí a jako on o tom věděl, to znamená, že byl informován a nemůže si na to teď jakoby stěžovat, nebo jestli ho neinformoval, případně jestli se o tom vůbec nebavili, nebo jestli mu vysloveně třeba ten předchozí majitel řekl o tom nepravdu, jo, nebo zavádějícím způsobem, ale úplně si nemyslím, že se jakoby na to dá vymlouvat, jo, podívejte se třeba v daňových nebo finančních věcech, jako samozřejmě taky nebude jakoby chybou nového majitele, že tam prostě byl nepořádek v nějakém účetnictví, ale je to prostě věc, kterou ze zákona si musíte víc a musíte ji víc nějakým způsobem. A prostě pokud ji ta právnická osoba nevede, tak tomu státu, té finanční správě, případně potom soudům, jakoby je celkem jedno, jestli to zavinil předchozí nebo následující majitel. Jo. Samozřejmě to už je potom důvod pro případnou nějakou náhradu škody nebo nějaký jakoby regresní náhradu a tak dále. Ale říkám, do tohohle já bych se tady nepouštěl, protože ono to může být i docela jakoby složité. Respektive nejsem ten jako na to odborník, abych vám tady odpověděl a bylo by to ode mě zavádějící. Určitě by se nějaký odborník našel, který to jakoby vysype z rukávu, ale já to nebudu. Se omlouvám. V pohodě.
A poslední případ, který jsem chtěla změnit, tak je případ na obal výrobku, který byl inzerovaný na e-shopu a v tomto případě krajský úřad předal věc vlastně k šetření České obchodní inspekci a to proto, že se podle jeho posouzení nejednalo o reklamu, ale o nabízené zboží v rámci virtuální provozovny. A není tedy k posouzení souladu se zákonem příslušný. Souhlasíš s tímto postupem? Zase se dostávám jako trošku na tenký led, protože tady to úplně není otázka toho procesního postupu, je to už spíš otázka jakoby znalosti toho hmotného práva, to znamená opravdu to, co lze považovat za provozovnu, co nelze považovat za provozovnu. Jako i samotná ta virtuální část je samozřejmě jakoby trošku hůř uchopitelná a představitelná, protože samozřejmě ty konkrétní věci si člověk nějak jako dokáže představit. A když mám nějakou provozovnu, nějaký obchod a oni tam prostě mají jakoby vylepený ten výrobek, prostě někde na plakátu nebo vystavený jakoby ve vitríně, tak chápu, že jako dá se bavit o tom, jestli to je nebo není reklama, ale spíš bych chápal, že to úplně jakoby reklama není, i když, že to je spíše jakoby vystavený produkt. I když samozřejmě to neznamená, že vystavený produkt jakoby nemůže mít, nést to reklamní sdělení. Jo? Když máte v autosalonu vystavená auta, tak samozřejmě je to vystavený produkt, ale taky nesou to reklamní sdělení. Jo? Podívejte se, my tady prodáváme auta této značky. A tady v případě té virtuální provozovny, jako asi každý z nás už někdy kupoval něco na e-shopu, ať už potraviny nebo spotřební zboží, tak si dokáže představit, že to jakoby úplně nemusí být reklama, že prostě pokud přijmeme tu myšlenku virtuální provozovny, no tak asi přijmeme i myšlenku virtuálního regálu, ve kterém já si vybírám a pokud prostě tam je opravdu jenom fotka toho výrobku, tak abych já zase jako spotřebitel nebyl klamán a věděl, co kupuju, což jsou zase jakoby povinnosti kladeného na daného obchodníka třeba zase jiným veřejným právem, jo? Třeba právě zákon o ochraně spotřebitele třeba může takovéhle věci samozřejmě vyžadovat, tak pak já bych asi pochopil, že to úplně nemusí být reklama. Jo? Zase, ale pokud prostě a myslím, tuším, že jako i v té odpovědi pronese hnutí, tam ten magistrát, tuším, že to byl, nebo krajský magistrát, že vlastně jakoby reflektoval, nebo jako řekl hrozně zajímavou věc z hlediska odůvodnění, a to byla to, že přímo jakoby přes fotku nebo obrázek toho nabízeného produktu, že ho přímo šlo jako vložit do košíku anebo přímo koupit. Jo? Což třeba může být, mohlo by být potom z hlediska soudního přezkumu opravdu rozhodující to, jestli opravdu já si jakoby virtuálně tam můžu ten výrobek vzít a dát si ho do toho košíku, anebo jiná situace by byla, kdyby tam ty obrázky prostě byly, ale já jsem si na ně nemohl kliknout a prostě v podstatě pak už jakoby působil jenom jako nějaký leták upozorňující na to, co se třeba někde jinde prodává. Jo. Napadla mě jenom taková jako analogie k tomu virtuálnímu prostoru, jakoby ta faktická, ta nevirtuální, že třeba dnes a denně asi někdo ve schránce nebo různě ve vstupních chodbách, paneláků, baráků před dveřma najde jakoby letáky různých supermarketů a dalších jakoby subjektů nabízejících svoje produkty. No, tady si myslím, že už by se jako mohlo dát najít, jako který ten správní orgán to prostě jako nějakým způsobem dozoruje a případně postihuje. Jo? A já mám za to, že minimálně z hlediska třeba těch akčních slevových nabídek a tak dále to opravdu dělá ta Česká obchodní inspekce, ale když se na ty letáky podíváte, no tak jako ono to působí velmi reklamně, že jo? Prostě ono to má ty prvky často té reklamy, to znamená, že se tam snaží vzbudit nějaký zájem, prostě je to třeba provokativní a tak dále, prostě je to vizuálně výrazné. Zná, že úplně asi nejde jenom o vystavení toho výrobku, ale už se k tomu dává i nějaké jakoby sdělení, které má zaujmout pozornost toho spotřebitele.
Ale jak jsem řekl na začátku, pro mě je to jakoby zase docela tenký let, ono už to jde jakoby úplně mimo to procesní právo. V podstatě z hlediska procesualisty bych se vám spíš vyjádřil k tomu, jestli to ten krajský živnostenský úřad předal jako procesně správným způsobem té České obchodní inspekci. A to už je pak otázka, jestli teda postupoval, tuším, podle paragrafu 12 správního řádu, nebo jakým způsobem. To by byla spíše otázka na mě, ale tady jako... Jestli to je správně nebo špatně, těžko říct. Určitě by nebylo dobře, pokud by ta čojka to odmítla s tím, že jako ne, že to je reklama a nemůže to dělat. Ale zase jsme tady v případě docela jednoduchým, kde jak Česká obchodní inspekce, tak ty živnostenské úřady jsou pod ministerstvem průmyslu a obchodu. Jo? To znamená, že samo to ministerstvo může rozhodnout, jako co to teda je, jestli to má dělat ten podřízený orgán anebo ten druhý podřízený orgán. Při představě, že by se takhle třeba o tu kompetenci, ať už pozitivní, to znamená, že by si jako uzurpovali oba ty orgány, anebo negativní, to znamená, že by nechtěl ani jeden, jakoby hádali orgány třeba náležící pod dvě různá ministerstva, tak už je to zase jiná otázka, už je to zase složitější. Těžko se jako dá předpokládat, ani zákonodárce nepředpokládá, že by se to jako řešilo na vládě, že by se tam teda jakoby na vládě ty ministři dohodli, kdo teda, a prostě je k tomu trošku jakoby jiný procesní postup, jakoby kompetenční řízení, které právě třeba vede nejvyšší správní soud, aby rozhodl, který z těch ústředních správních orgánů má prostě v dané věci tu věcnou působnost nebo pravomoc. Tak já moc děkuju, že jsme se mohli pustit i do těchto specialit. Oni to opravdu jsou případy vlastně těch nejvíce netradičních nějakých řešení nebo toho postupu sexistické reklamy, se kterými jsme se setkali. Tak jsem ráda, že jsme je mohli probrat. A chtěla bych se na závěr zeptat, jestli máš ještě nějaké doplnění nebo bys chtěl něco říct? No úplně, teď mě moc nenapadá. Myslím, že už jsem toho napovídal víc než dost, takže radši třeba nechám prostor nějakým dalším přispěvatelům. Já jsem rád a moc děkuju za to, že jsem měl tu možnost, jak ten text předtím napsat a díky vám publikovat, tak teď se o tom pobavit. Vlastně bylo tam ještě pár dalších aktivit, které jsem ve spolupráci s Nesehnutím dělal. Bylo to opravdu jako velmi zajímavé a je vidět, a podle mě jakoby i na tom všem, o čem jsme se dneska bavili, je vidět, že úplně jako se nedá říct, že by to bylo nějaký téma nebo oblast jako vyjasněná, ve které už vlastně je úplně, nebo o které by bylo úplně zbytečné se bavit, anebo že tam prostě nejsou žádné problémy, že vlastně všechno funguje tak, jak má. To si myslím, že úplně takhle říct nejde o žádné oblasti práva. A dokonce bych řekl z té své vlastní zkušenosti o to méně u té sexistické reklamy, kde třeba je velký problém v tom, že je jakoby velké množství těch neurčitých právních pojmů a někde i třeba ta správní diskrece. Případně se dá říct, že ona ta právní úprava už je taky vlastně 25 let stará, což by samo o sobě nemuselo být špatně, ale zrovna ta reklama jak si určitě podléhá velmi, velmi dynamickému vývoji. A v tomhle případě si myslím, že ten zákon není úplně jako ne napsán dobře, on třeba není napsán špatně, ale jako do detailu. Některé věci, například třeba vztah jakoby těch ochranných nebo nápravných opatření a ukládání pokuty, tam prostě není dostatečně popsán a zároveň ani té judikatury k tomu není jako žádné velké množství, což ale nemusí znamenat, že to není společenský problém. Akorát prostě se jakoby třeba ty správní úřady úplně nejsou tolik aktivní, nebo někdo by možná naopak řekl, že by byly naopak aktivistické, ale v tomhle případě si myslím, že třeba by ten zákon si zasloužil, nebo ta úprava, obecně ta regulace reklamy by si možná zasloužila, ne jako i hned nějakou novelu nebo změnu, ale nějakou širší společenskou diskuzi, jestli je to takto dostačující. Už kvůli tomu, že vlastně ta reklama potom samozřejmě se vyskytuje jakoby v různých médiích, teď nemyslím média jako konkrétní televize nebo rádio, ale v různých jakoby nosičích toho sdělení a vlastně tuto postihuje prostě RRTV, tu živnostenské úřady, tamhle reklamu na nějaké finanční služby, třeba ČNB, jo, a už jako máte víc orgánů, které můžou vykládat stejná nebo obdobná ustanovení
A potom samozřejmě tam chybí ten sjednocovatel, když pomineme ty správní soudy, ale ty sjednocují jakoby docela s velkým časovým odstupem. Tak, že nakonec vlastně jsem k tomu ještě něco na závěr řekl. Já s tím souhlasím, myslím si, že bude potřeba zákon o regulaci reklamy, aby prošel nějakou výraznější změnou v souvislosti s novými typy reklamy. Já také moc děkuji a budeme doufat, že tady ta naše společná práce nějak přispěje právě k lepšímu tady pochopení a uchopení téhle oblasti.